Takže krásné slunečné odpoledne přeji vám všem, jak vystupujícím, tak posluchačům. Jsem moc rád a jsem potěšen, že na mě připadla taková milá povinnost dnes, dnešní den, kdy máte vlastně výročí souboru, ocenit tyto soubory a předat jim plaketu, která bude znázorňovat, že vaše soubory jsou nositelem folklóru z minula a jsou nositeli tradic. Jak se již dávno říká, bez minulosti nejde žít, kdo nezná minulost, nemůže žít v současnosti a nemůže se připravovat na budoucnost. Já jsem moc rád, že právě v Dolní Rožince se udržela velká tradice národopisného hnutí, která tady bývala po staletí v tom našem regionu, i když kroje nejsou tak bohaté, jak na jižní Moravě a v jiných částech země, ale zase mají svůj osobitý ráz. I projev je takový osobitý, rázovitý a myslím, že všichni, jak tady sedíme, máme je rádi. Já bych chtěl do dalších let popřát od nejmladších až po nejstarší, aby jim zájem vydržel, aby tuto pomyslnou káru táhli dál a přibývali další a další. Moc bych si přál, kdyby takovýchto souborů na našem území vznikalo více. Takže rozdávejte radost všem, rozdávejte ji dlouho, ať se máme my na co dívat a na co chodit poslouchat. Takže já vám blahopřeji a prosím nějakého vašeho vedoucího,